Ahoj, já vás vítám zpátky na svém kanále Alfa Romeo. Dneska si uděláme video o této pistoli, to znamená Glock 19X, a budeme si povídat o tom, jak se mi s tou pistolí střílilo, to znamená po tisíci ranách, jaký jsem měl zkušenosti, pocity a dojmy. Takže jdeme na to. Dnešní recenze bude mít 4 kapitoly. První kapitola bude Heavy Duty Crossover, střelecké zkušenosti, přesnost, spolehlivost, závady při střelbě a srovnání s Taurusem G3X. Druhá kapitola bude jednotlivé části zbraně, podrobnější rozbor. Třetí kapitola čištění, údržba a známky užívání. A poslední, čtvrtá kapitola bude celkový hodnocení. Takže rovnou se vrhneme na první kapitolu Heavy Duty Crossover. To znamená, tahle ta zbraň byla navržená do nejtěžších armádních podmínek pro to, aby 100% fungovala, aby byla 100% spolehlivá a hlavně jednoduchá. Jo? Šlo hlavně o to, aby měla dobrý plnohodnotný úchop toho velkého rámu, což splňuje ten Glock 17, z kterého to přijali. Je to opravdu dobrá věc pro to rychlé tasení a pro kontrolu střelby. A co se týká toho závěru z Glocka z 19, tak ten zase ten kratší závěr napomáhá k lepší kontrole toho zdvihu. Co se týká střeleckých zkušeností, takže za nějaký plus minus půl roku v čase a mých tisíc rán, jo, můžu k tomu říct, že chování při té střelbě bylo opravdu skvělý. Jo, ta zbraň se chová opravdu parádně, velmi klidně. Zpětný ráz je dobře zvladatelný a co se týká toho zdvihu, tak bych řekl, že to je pocitově ještě o něco menší než třeba u PPQčka nebo u P10. Cyklování perfektní jak švýcarský hodinky, na timer se spolehlivě a rychle tasí i spouští, takže bez problémů. Co se týká vyvážení té zbraně, váha, ten tvar, jak se to drží, tak za mě osobně je fantastický, nádherně mi padne do ruky. Váha je pod nějakých lehce se pod 700 gramů, což je pro mě osobně komfortní zóna. Co se týká vyhazování prázdných nábojnic, tak to je standardní rozptyl. Takže přesuneme se k přesnosti. Zbraň je pro ten svůj účel, pro který byla navržená a zkonstruovaná, opravdu velmi přesná a omezením jsem víceméně při té mý střelbě jenom já. Spolehlivost. 100% zbraň jde prostě skvěle. Závady při střelbě. Zádržky 0, slabé rány 0, selhače 0. Co používám za náboje? Střílím teda teď primárně s nábojema od Alzy, Alza Pro. Jsou to FMJčka 124 gránový a výjimečně z toho vystřelím i ze Sellior Velotu, jo, taky ze 124 gránových. Teď si uděláme takové srovnání rychlý s tím crossoverem, co jsem tady taky na kanále ukazoval, to znamená s Taurusem G3X. Ta G3X ta stojí o polovinu míň než ten Glock 19X, jo, ale musím říct, že tu svoji práci si ten Taurus rozhodně taky moc dobře odvede. Podle mýho není moc pro to, aby se používal na nějaký vyšší desítky tisíc, jo, ten Taurus, ale běžnímu střelci a i na EDCčko si myslím, že to poslouží naprosto bezvadně. Jo. Oproti tomu ten Glock, to je prostě 100% profík a dříč, je teda o 50 gramů těžší, ale má, teda je to zvláštní, ale má ještě lepší vyvážení oproti tomu už tak skvělému vyvážením pro mě tomu Taurusu. Jo. Takže tam jsou ty zbraně opravdu hodně vyrovnaný, co se týká toho držení, vyvážení a jak se s tím cílí, opravdu obou je to perfektní. Taurus je zase vhodnější, bych řekl, pro začátečníky, jo, pro nějaký slabší ruce, třeba nějaký holky ženský, jo, nebo i slabší kluci, mnohem líp a jednodušejíc se bude natahovat ten závěr. Co se týká
checkeringu, tak tam taky je plus na straně toho Taurusu, ten má teda lepší než ten Glock. Co se týká ještě spouště, tak navíc má ten Taurus G3X ještě spoušť s takzvaným restrikem. Jo? To znamená, že to je taky taková drobná výhoda toho Taurusu oproti tomu Glocku. A co se týká teda odolnosti a zpracování, na závěr toho srovnání, tak tam samozřejmě musím říct, že ten Glock je rozhodně o level vejš než ten Taurus. Jo? Takže tohle to bylo asi takový rychlý srovnání s tím Taurusem. Kapitola druhá, jednotlivý části té zbraně a nějaký podrobnější rozbor. Takže na začátku si zkontrolujeme, že zbraň je vybitá. Jo. Všechno v pořádku. A začneme si o něm trošičku blíž povídat. Začneme mířidlama. Takže původní mířidla u této zbraně byly celokovový a byly tritiový. A já sám jsem si teda vyměnil za ty obyčejní glokácký, to znamená za ty polymerový, bílá tečka a bílej únoč. Jo. Mně osobně se na tohle to míří prostě určitě líp v těch světelných podmínkách na té střelnici, kam já chodím. A taky další výhoda toho, že jsem si tam dal tyhle ty mířidla, je, že to mám pak sjednocení i třeba s tím Glockem 45. Jo. Další bod, press check. Co se týká toho press checku, tak tam není vůbec žádný problém. Jo. Dělá se úplně v pohodě, není to nic lehonkýho, ale není to zase nic těžkýho, to znamená press check úplně krásně v pohodě. Vypouštění závěru, musím říct, že teda to mě překvapilo, tu zbraň už jsem teda pořizoval lehce použitou, měla za sebou nějakých asi, já nevím, 500 výstřelů a schazovat ten závěr šel opravdu dobře na moji slabou ruku, na ten palec, kterým to dělám. Fakt to jde, není s tím vůbec žádný problém, jo, oproti třeba tý P10, kde jsem to sotva prostě urval, že jsem si pomáhal i na druhé straně a tam to bylo prostě peklo, tak tady absolutně žádný problém, jo. Samozřejmě někdy můžeme stahovat ten závěr tou levou rukou, že si to uklopíme a schodíme to, ale není vůbec žádný problém. Co se týká vypouštění zásobníků, tak to vypouštění je bezproblémový, ale já jako na všech svých zbraních jsem si udělal zvětšení toho vypouštění zásobníku, jo, to znamená, že potom se mi to vypouští prostě mnohem jednodušeji. Tak, co se týká spouště, takže spoušť na této pistoli, na té Glock 19X, je to vlastně už spoušť pátý generace, která tam byla, jsou to vylepšený spouště, ale i tak, já když jsem si tu zbraň koupil, tak jako první víceméně jsem si koupil hned vylepšenou Glock Performance Trigger a vyměnil jsem ji za tu původní glockáckou a s tou vylepšenou spouští jsem odstřílel celou tu první tisícovku. Jo? Ta nová spoušť je o něco lehčí, má čistší, kratší chod, o trošku o malinko lepší reset. Jo. Naopak, co mi teda vadilo u této spouště, tak to, že když vlastně máte třeba tu zbraň vybitou a dáte si, já nevím, ráno jistoty nebo něco, abyste vypustili prostě ten úderník, tak jako u všech těch standardních Glocků nebo u P10 a dalších těch restrajků, tak vám ten jazyček zůstane standardně vzadu a vy na první dobrou prostě vidíte, že ta bouchačka není natažená. Jo? A to tenhle ten novej Glock Performance Trigger nemá, tam zůstává prostě pořád ten jazyček v té střední poloze, jo? Ať máte vystřeleno nebo ne. Jo? A tohle to mi teda hodně vadilo. To znamená, že po nastřílení té série těch tisíc ran, těch několik x návštěv na té střelnici, tak potom jsem si řekl, že prostě porovnal jsem si ty výhody a nevýhody a nakonec jsem se opět vrátil k té, kterou tam vidíte teď, tu spoušť, a je to teda ta
standardní klukácká spoušť, která se teda dává už do té páté generace. Jo. Pro mě zase, co z toho plyne za tu výhodu, stejně jako jsem říkal u těch mířidel, u ostatních kluků, co mám 26, 45, tak vlastně je to konzistentní, ty spouště jsou všude stejný, všechno jsou to páté generace a víceméně už je to naprosto v pohodě, jo, ta spoušť. Samozřejmě není to žádný závodní speciál, jo, a tak dále. Najdete x dalších lepších spouští, ale na druhou stranu s tou standardní u té páté generace se dá úplně nádherně v pohodě prostě existovat. Tak od té spouště popojeneme dál, máme tady úchop a pažbičku. Ergonomie toho úchopu je úplně v pohodě, prostě standardní glob, co se týká ten checkering, to už jsem taky zmínil, že to je teda trošku slabší, ale pořád je to v pohodě. Jo. Já teda střílím běžně v rukavicích, ale samozřejmě i na tu holou ruku ten checkering není zase jako nic hroznýho. Zásobníky. V balení k této zbrani dostanete jeden zásobník na 17 ran plus dva zásobníky na 19 ran s bodkou. Jo. Tady mám ty zásobníky, tak to vypadá. Ten zásobník má černý podaváč, je celý z polymeru. Jo, tady jsou ty plus dva bodky. Jo. A plnění i podávání toho zásobníku je naprosto v pohodě. Co se týká toho čištění, tak ještě zase, jak jsem říkal, díky té černé barvě ten podaváč taky perfektní. Jo. Čistí se to dobře. Ten podavač teda, teď už nemluvím čistě o té barvě jako takový, k tomu se dostaneme ještě později v tomhle tom videu. To znamená zásobníky a teď se podíváme na kapitolu 3. Čištění a udržba. Co se týká čištění, tak je to samozřejmě Glock, je to naprosto jednoduchý, je to bezproblémový čištění, jako tady omílám furt dokola, já osobně preferuju precizní a kvalitní čištění po každých střelbách, což je v mém případě 150 ran. Co se týká udržby, tak běžný mazání na olejem výrobcem doporučených místech. Mrkneme se, jak ty jednotlivé části té zbraně vypadají momentálně po nějakých 1500 ranách, to znamená po mých 1000 a plus minus po těch 500 po prvním majiteli. Samozřejmě, že záleží, kdo jak kvalitně čistí, já čistím solidně, takže prostě jdeme se na to mrknout. Začneme tím rámem. Takže takhle vypadá ten rám. Za mě osobně to je prostě bez známek používání či nějakého poškození. Co se týká té hnědé barvy, tak teda musím říct, že na čištění tady těch vnitřních částí to je skutečně peklo a tam je ta černá vidět, jak je to zastraný opravdu hodně, což pro mě byla úplná novinka po těch XX černých zbraní, takže tohle je taková jakoby jedna menší nevýhoda na to čištění těch vnitřků, jo, ale samozřejmě, když se tomu člověk povinuje, tak není vůbec žádný problém. Takže to je ten rám. Pak se podíváme na závěr. Opravdu skutečně velmi, velmi odolná povrchová úprava, de facto zase, jak říkám, bez známek používání. No, takže se podíváme na vnitřek. No, ta zbraň je prostě za mě jak nová. Tak. Teď se pojáme na hlaveň. Takže na té hlavní je jasně vidět, že je tady opotřebená ta povrchovka. Je to ten klasický glockovský smajlík té Gen 5 generace, což znamená prostě těsnější tolerance a proto to tam potom vlastně vykreslí to, co je to, co tady vidíte, ale na funkci to absolutně nemá žádný vliv. Jo, takže to je hlaveň.
vratná pružina. Je to duální vratná pružina. To vodítko je z polymeru. Kovová čepička, z druhé strany je plastová. A chod naprosto bez problémů, v pohodě. Tak, to je vratná pružina. A nakonec se pojďme zblízka na ten zásobník. Ty zásobníky chodí opravdu v pohodě, spolehlivě. Vypouštím je občas při těch mých drillech i na beton, jo, a zatím je to bez nějakých voděrek, jo, nevidím tady prostě vůbec nic, žádný šrámy, jak to dopadá na ten beton, prostě je to úplně v klidu a v pohodě. A poslední kapitola je celkový mý zhodnocení téhle zbraně Glocku 19X. Takže jak už jsem říkal na začátku, tahle zbraň je skutečně vyvinutá jako 100% profesionální dříč a přesně tak i podle toho funguje. Už první výstřely z této zbraně mi dali najevo, že tahle bouchačka je prostě skutečně pro mě osobně to pravý. Jo. Ta zbraň mi skvěle sedí v ruce, čistě a strojově posílá jeden cyklus za druhým. Jo. A co se týče dalších věcí spojených s tím Glockem, tak samozřejmě nejlepší servis, nejširší aftermarket různých dílů a doplňků, co se týká Glocka obecně jako takovýho. Jo. A v neposlední řadě tahle zbraň se mi dlouhodobě líbila, jo, tahle 19X, takže byl to vlastně i jeden z těch hlavních důvodů, že jsem do té koupě, která se vyskytla zcela náhodou a byla opravdu hodně výhodná, proč jsem do té koupě šel. Takže celkový moje rezumé a doporučení na tuhletu zbraň, za mě osobně ultimátní zbraň a rozhodně můžu jenom vřele doporučit. A jsme na konci dnešního videa o této nádherné zbraní Glock 19X. Doufám, že se vám moje recenze líbila. Mějte se pěkně, těším se na příště a ahoj!